Šance Liga bude mít v nové sezóně 16 účastníků, čili už by ta porce těch zápasů byla trošku vyšší než v minulé sezóně, když bylo 650. Existovalo několik variant, jak by se ta druhá nejvyšší soutěž hrála. Ke které variantě se přiklonila Dukla Jihlava? Je potřeba říct, že ty varianty byly tři. Za Duklu Jihlava jsme hlasovali dnes, byť hlasování probíhá až do pátku 3. května. My jsme se připomněli k variantě, že by se odehrálo systémem dvoukolovým, každý s každým, a následně na to by se soutěž rozdělila na prvních 8 a druhých 8, a ty by mezi sebou se hrály 4-kolově druhou část soutěže. Přitom v té spodní skupině by se hrálo o to, kdo se ještě dostane do předkola, naopak vlastně v té vyšší skupině by se hrálo o to, kdo bude nasazený vlastně od začátku. To se nám jevilo jakoby sportovně nejzajímavější část. Nicméně, jak říkám, hlasuje 16 účastníků, takže těžko lze předjímat, jak to hlasování dopadne nakonec. Díky moc.